Dámy a pánové, přichází čtvrtý ročník Gymnázia Třebíč! Za něj maturantům děkujeme. A ještě než začneme se samotným šerpováním, na které tu všichni netrpělivě čekáme, slovo předám také maturantské dvojici, kterou tvoří Adam Krotký a Kateřina Volbová. Tak, vážená paní ředitelko, paní učitelky, páni učitelé, milí rodiče a drazí hosté. Dovolte nám, abychom vás ještě jednou všechny srdečně přivítali na našem maturitním plese. V první řadě bychom rádi poděkovali učitelům, a to hlavně paní učitelce třídní Šárce Pelikánové. Prosím, potlesk. Paní učitelka byla a je naší neustálou podporou. Je člověkem, který se za nás vždy postaví a vždy nám pomůže, za což jí neskutečně děkujeme. Nemohli jsme si přát lepší třídní. Velké poděkování také patří učitelům, kteří nás téměř 4 roky vedli a víme, že někdy to s námi bylo těžké, ale díky jejich trpělivosti jsme dnes tady a můžeme si to tady dneska společně užít. Nesmíme zapomenout ani na naše rodiny, které byly naší oporou od samého začátku. Vaše podpora, láska a obětavost nás posunuly vpřed. Díky vám jsme se stali tím, kým jsme, a za to vám nesmírně děkujeme. Poslední poděkování patří osobě, která tu dnes není s námi, ale pokud jakémukoliv studentovi nebo i učitelovi, učitelce je na naší škole ouvej, tak všichni víme, za kým jít. Takže takhle na dálku velké díky i naší paní Bufetové. Rádi bychom ve zkratce taky shrnuli naše ne úplně celé 4 roky na Gymplu. Jak asi všichni víte, skoro celý prvák jsme strávili v distančce, ale ještě před samotnou distanční výukou jsme měli možnost odjet na adaptační kurz, kde jsme poprvé poznali, jak jsme skvělá třída a jaký super kolektiv tvoříme. Dalším velkým zážitkem z prváku je bez pochyb první hodina dějepisu s panem Jindrou, ve které jsme se snažili dopočítat, v jakém roce vůbec budeme maturovat, a když jsme se dopočítali k roku 2024, přišlo nám to jako strašně vzdálená budoucnost. No a teď tady stojíme a příští rok maturujeme. Jako by chápete. Druhý ročník byl pro nás spíše jako první ročník. Ztráceli jsme se na chodbách, někteří se tam ztrácí dodnes, a po několika nezdařilých pokusech jsme ve druhém ročníku také odjeli na lyžařský výcvik.
Z lyžařského výcviku jsme si odvezli pár bolestných ran, někteří covid, ale samozřejmě spoustu radostných zážitků, které nám zůstanou až do konce života, a za to moc děkujeme učitelům, kteří tam s námi byli. Říká se, že tím nejtěžším ročníkem na Gimplu je třeťák. Myslím si, že minimálně polka naší třídy tohle může potvrdit. No a označením třetího ročníku pro nás byl sportovní kurz v Kanadě. Sice to nebylo v té za oceánem, ale Česká Kanada se taky počítá. Na sportovním kurzu jsme ukázali, že máme všichni sportovního ducha, akorát ne úplně sportovní nadání, ale to vůbec nevadí. Čtvrtý ročník se nese v duchu absolutního nestíhání čehokoliv a nedostatku spánku. To jsme si před dnešním maturitním plesem zažili všichni na vlastní kůži, ale díky těmto přípravám jsme zjistili, že jsme tady jeden pro druhého a že máme výborný kolektiv, a to poděkování patří vám. No, a teď už před sebou máme kromě dnešního plesu jenom přijímačky a maturitu. A potom se cesty nás všech na dobro rozdělí. A proto doufáme, že si společně s námi naši poslední společnou party pořádně užijete. Děkujeme moc, že jste přišli. Dobrý večer. Jsem moc ráda, že vás dnes večer mohu z tohoto místa pozdravit. Znamená to, že několika měsíční úsilí 25 šikovných mladých lidí je konce. Nyní by už mělo být vše do naprostého detailu připraveno a my si můžeme společně užít tyto pro nás všechny velmi vzácné chvíle. Přeji vám příjemnou zábavu, dobře se bavte. Maturitní večírek třídy 4. B právě začíná. No a pokud jsme všichni tady v sále v tuto chvíli připraveni, já myslím, že se můžeme pustit do prvního letošního budoucího maturanta. Jako první si dnes pro svoji šerpu dojde Anička. Na pohled velmi klidná a tichá dívka, pokud ji ale něco naštve, celá třída se nestačí divit. Aničky inteligence nezná hranic a dokazují to především samé jedničky, které nosí domů. Nemá problém s žádným předmětem a ve volném čase peče to nejlepší sladké. Vždycky ráda se vším pomůže a poradí. Radši ji ale volejte. Na zprávy totiž moc nereaguje. Dámy a pánové, přichází Anička Bobková! Večer je tu s námi i Kateřina. Je to náš ďábel v těle anděla. Tato dívka ve volném čase komanduje malé plavce v bazéně nebo tráví čas v posilovně. Nic jí nevyvede z míry a má srdce ze zlata. Bez každodenní kávičky z bufetu by se neobešla a před kapkou alkoholu dá přednost kvalitnímu spánku. Takže po 9:30 večerní už jí nepište. Stejně vám neodpoví. Dámy a pánové, obrovský potlesk pro Kateřinu Cahovou! Thank you.
červeném koberci už máme připravenou i Lauru. Je to třídní čarodějka, která si pevně stojí za svými názory a na svou intuici nedá dopustit. Miluje astrologii, módu a kvalitní konverzaci. Je to usměvavá a sympatická holka, do sporu s ní ale nechoďte, protože ho nikdy nevyhrajete. Hrdě obhajuje práva žen a lidí z LGBTQ+ komunity a její smích se rozléhá po celé třídě. Dámy a pánové, přichází Laura Frey! Šerpu si dnes večer dojde i Kristýna. I přesto, že se sama nikdy nepřihlásí, vždycky všechno ví. Ve škole snad nikdy nechybí a je vždy poctivě připravená. Je milá a na pohled velmi tichá. Jakmile se s ní ale dáte do řeči, povídá si s vámi klidně hodinu. Ve volném čase ráda čte, má dobrý vkus na knížky a nosí sebou dokonce i ústavu. Dámy a pánové, tohle není nikdo jiný než Kristýna Hecklová. Po červeném koberci se dnes projde i první maturant z pánských řad. Tím je Jakub. Pokud ho nenajdete v posilovně, pravděpodobně doma spí nebo pracuje. Školu nestíhá kvůli brigádě v Albertu a v létě nemá čas kvůli Jašice. Bývalý fotbalista a typický lev s dobrým stylem a ne tak velkou láskou k češtině. Na pohled působí jako velký drsňák. Největší radost mu ale udělá odpoledne strávené s jeho domácím mazlíčkem. Do auta s ním ale raději nesedejte, protože v něm jezdí, jak kdyby ho ukradl. Dámy a pánové, přichází Jakub Holeček! A všude. Kdyby se udělovaly ceny, byl by to král ve vytahování mobilů v hodinách. Ve volném čase hraje tenis, cvičí v posilovně, nebo se náhodou učí na budoucího právníka. Dámy a pánové, přichází Adam Hronovský! Dnes večer je tu s námi i Jáchym. Pokud byste
Jáchyma viděli ve škole hned ráno, víte, že je něco špatně, protože i když bydlí nejblíž ke škole, chodí vždycky pozdě. V hodinách se nebojí zeptat na jakoukoliv otázku a místo učení si radši poskládá Lego. Z jeho malůvek v sešitě by se mohla stát úspěšná výstava a z jeho vtipů klidně i film. Dámy a pánové, přichází Jáchym Chodur! Je připravený i Vojtěch. Do hodiny přijde s největší pravděpodobností pozdě a se slovy potřeboval jsem si něco zařídit. Se svými dějepisnými znalostmi zaskočí i pana Jindru a je to asi ten největší filozof v historii gymnázia. Za ty 4 roky na škole nachodil už nespočet kilometrů, protože nejlíp se mu přeci přemýšlí rovnou za chůze. Avšak více než sezení v lavici si užívá chodit v hodinách na záchod. Tohle není nikdo jiný než Vojtěch Janák! Večer je tu s námi i Richard. Bez tohoto Einsteina by nejspíš celá třída už dávno propadla z matematiky. Ne nadarmo si totiž v distančce vysloužil přezdívku učitel. Za jednu přestávku vás naučí to, co se ve škole učíte 2 týdny. Průvodně hájí svoji pravdu, a to i při opravování učitelů. Alkohol do sebe klopí stejně rychle jako informace a i přesto by jeho mozek aspoň na jeden den chtěl mít každý ze třídy. Dámy a pánové, přichází Richard Královský! Maturant buď zná všechny, nebo všichni znají jeho. Je to miláček učitelů, bývalý předseda parlamentu a ten největší fanoušek Slávie, kterého znáte. Má neuvěřitelný smysl pro humor, na který si ale musíte zvyknout. Když zrovna netrénuje děcka na laguně, hospoda je jeho druhý domov, protože vychlazená Plzeň je pro něj vysvobozením. Jeho nejčastější výmluva pozdních příchodů zní: hájil jsem blaho školy. Tohoto kluka prostě buď milujete, nebo nesnášíte. Tohle není nikdo jiný než Adam Daniel Krutký!
svoji šerfu si teď dojde i Monika. Tato dívka je pro každou srandu a člověk se s ní nenudí. Nebojí se ale říct, když jí něco štve. Ve škole je prakticky pořád, má snad nulovou absenci a matika jde perfektně. Umí skvěle řídit, odepisuje do sekundy a nechybí na žádném hokejovém zápase. Dokáže se bavit s každým a nevyvolává problémy. Dámy a pánové, přichází Monika Lehká! Večer je tu s námi i Nina. Elegance, inteligence a empatie by tuto dívku popisovali v kostce. Její zápisy a krásné prezentace ohromily nejednoho učitele. Je to nadšená cestovatelka a nadaná tanečnice, díky které máme celé maturitní předtančení. Se vším vám ráda pomůže a vždycky dobře poradí. Do školy vždy perfektně připravená a v životě si jde zkrátka za svým. Dámy a pánové, přivítejte Ninu Malou! Nicméně pro Ninu to jednou šerpou dnes večer rozhodně nekončí, jelikož překvápko si pro ní připravili i holky z Motusů. Tohle je doopravdy radost pohledět, jak holky drží při sobě. Moc krát děkujeme za váš příspěvek, dámy, a my se můžeme přesunout k další maturantce, kterou je Natálie. Je to skvělá kamarádka, jakmile by se ale jednalo o Harryho Stylese, vyměnila by vás hned, je to totiž jeho věrná faninka. Skoro nikdy ji neuvidíte se mračit a i když působí dost tichá, mezi svou partou to dokáže pořádně roztočit. Ráda tráví čas se svými kamarády, se svým malým bráchou, anebo na koncertech. Dámy a pánové, přichází Natálie Melicharová! Je tu dnes s námi i Michaela. Ve škole ji moc nepotkáte, ale není se čemu divit. Jezdí vlakem až z Babic u Rosic. Míša je nesmírně ochotná, se vším vám vždycky ráda poradí, i když nad tím sama strávila několik hodin. Je nesmírně klidná a vyrovnaná a díky její přátelské energii vám v její přítomnosti bude zkrátka dobře. Je s ní velká sranda a ve škole se moc snaží, aby to mohla mít v budoucnosti paní doktorka. Tak doufejme, že se jí to splní. Dámy a pánové, přichází Michaela Mrázková! Please stand up.
Po červeném komerci se teď projde i Eliška. V celé škole by se nenašel nikdo, kdo biologii rozumí víc než právě ona a díky jejím zápisům z hodin se mohla minimálně polovina třídy učit na testy. Ve volném čase se vášnivě věnuje hasičskému sportu, čte nebo si jde zaběhat. Pro úspěšný den jí však ráno stačí jen miska dobré kaše. Od prváku zastává pozici studijního referenta a jde jí to přímo perfektně. Dámy a pánové, velký potlesk pro Elišku Navrátilovou! Tady máme další maturantku, kterou je Kateřina. Pozitivní a energická dívka se skvělými organizátorskými schopnostmi, která by v životě byla nejradši obklopená jen kočkama, občas je trochu sarkastická a někdy až moc upřímná. V životě to dotáhne ale daleko a už teď ví, že jednou bude žít ve Francii. Když zrovna nepracuje na pohodě, pravděpodobně spí, nebo je na Irský se svými přáteli a popí bílé víno. Bez ní by tato třída nebyla tam, kde je, a i když ji občas trošku štveme, stačí ji pozvat na suši a už má zase úsměv na tváři. Dámy a pánové, přichází Kateřina Olivová! Tak připravena už je i Natálie. Ve třídě nepřehlédnutelná a vždy překvapí novým účesem. Má neuvěřitelný umělecký talent a je to budoucí druhý Picasso. Namaluje a nakreslí vám, co si namyslíte a díky ní existuje design lístků na tento maturák. Před písemkou ze zeměpisu vždy pomůže, s dějepisem na ně ale moc nechoďte, ten totiž nesnáší. Je moc milá a komplimentem vám vždy zlepší den. Taky když může, tak vždycky ráda pomůže. Dámy a pánové, přichází Natálie Peroutková! Červený koberec se teď podívá i Tomáš. Nejvíc šikanovaným studentem od učitelů by se stal právě on, protože za všechno může Tomáš, hlavně proto, že v hodinách neumí šeptat. V posilovně je jako ryba ve vodě a ve sluchátkách mu pravděpodobně hraje francouzský rap. Je to fotbalový nadšenec a vyjmenuje vám snad všechny světové týmy. Moc ho ale neštvěte, protože pěstí byste od něj dostat rozhodně nechtěli. Tohle není nikdo jiný než Tomáš Pisk! Yeah.
A pro svoji šerpu si teď přichází i Adéla. Neskutečně cílevědomá a statečná holka, která nikdy nic nevzdává a umí kvůli tomu být i dost tvrdohlavá. Nesnáší nespravedlnost a jde si zatím být veterinářka, protože zvířata miluje víc než lidi. Neskazí žádnou srandu, vždycky vám se vším pomůže a nenechá vás na holičkách. Pije vše, co teče a ideální pátek si představuje obklopená svými kamarády s vychlazeným pivem v ruce. Dámy a pánové, přichází Adéla Roubcová! Připraveného teď máme i Martina. Tohoto kluka snad nikdy neuvidíte naštvaného. Všechno totiž bere tak, jak to zkrátka je. S ničím si nedělá hlavu a do všeho jde s nadšením a jeho ikonickou větou Let's go. Je to takový třídní pohodář, je nekonfliktní a ve škole se dost snaží, aby z něj mohl být v budoucnosti doktor. Do školy mu ale raději nevolejte, vždycky má totiž vyzvánění na hlas, a to i v hodinách. Dámy a pánové, přichází Martin Cejrek! Po červené koberci se nám teď projde i Veronika. Na pohled tichá, pohodová a moc milá holka. Loňský rok strávila studiem v Brazílii, ale sluníčko si sebou bohužel přivést nemohla, takže jí je stále zima. Naučila se tam portugalsky a má kamarády po celém světě. I přesto, že je v této třídě úplnou náhodou, zvykla si naprosto perfektně. Dámy a pánové, přichází Veronika Součková! A dnes večer je tu s námi i Markéta. Pokud něco neví nebo nemá Markét, nemá to nikdo. Na první dojem působí rázně, jakmile ji ale poznáte, je s ní obrovská sranda. V chemii, matematice a češtině naprosto skóruje a v angličtině jak by smet. Nebojí se vyjádřit svůj názor a naštvat ji rozhodně nechcete. Když se nudí, tak se učí nebo pracuje v dalšickém pivovaru a nadává na zákazníky, co nechápou, co je to samoobslužný pult. Dámy a pánové, obrovský potlesk pro Markétu Vašíčkovou! A na
na parketě teď nebude chybět ani Dominika. Nedochvilnost je její druhé jméno. Tato slečna je bezpochyb módní ikonou třídy. Působí jako milé děvče, ale hádat se s ní rozhodně nechcete. Je to totiž budoucí právnička a má argument úplně na vše. Pokud zrovna nejede v autě a nevajbuje na písničky Viktora Šína, pravděpodobně sedí na sklenice gin toniku se svými přáteli. Dámy a pánové, přichází Dominika Vildumcová! Další dáma a tou je Diana. I když s námi není od prváku, zapadla do naší třídy skvěle. Neskazí žádnou srandu a je moc milá. Každé léto ochotně vypomáhá na dětských táborech a díky tomu má výbornou trpělivost. Nic jí nevyvede z míry a je to velký pracant. Své ideální odpoledne si představuje u seriálu a se sklenkou vína. Dámy a pánové, přichází Diana Vlastníková. V červeném koberci se nám projde další pán a tím je Vojtěch. Vojtovi myšlenkové pochody nikdo nechápe. Důležité je, že má vždycky všechno správně a jeho perfektní logické uvažování potvrdila i výhra logické olympiády. Je to rozený talent na matiku a především informatiku, protože díky němu jsme celá třída ve druháku odevzdali webovky. Většinou ho uvidíte se sluchátky a s notebookem v ruce. Je to zkrátka typický ajťák. Dámy a pánové, přichází Vojtěch z Mátlo. Maturantů i maturantek máme v tuto chvíli ošerpovaných. Ale protože jsme solidní a myslíme i na holky, které tu s námi byly od samého začátku, pojďme si teď představit i Lindu, Rozárku, Nikču a Sáru. I přesto, že to nevyšlo a naše společné cesty se rozdělily, chtěli bychom zmínit čtyři dámy, které i když krátce, ale přece byly součástí naší třídy. Holky, děkujeme, že jste dnes tady. Přivítejte prosím Lindu, Rozárku, Nikču a Sáru! Yeah.
nádherné gesto pro Lindu, Rozárku, Nikču a Sáru od 4. B Třebíckého gymnázia. Tohle si zaslouží ještě jeden obrovský potlesk! Tak šerpu si dnes odnesou nejen maturanti, ale i paní učitelka třídní, dokonce i paní ředitelka. Nechybí ani šerpa pro pana zástupce. Tak i jim pojďme všichni pořádně zatleskat! Pozval i bývalé zástupce třídy, a to jmenovitě Radka Pečtu, Danu Murárovou a také Janu Kratochvílovou. Tak všechny vás čekáme přímo u šerpovacího stolečku. Zástupcům byly zřejmě předány. A myslím, že teď přichází na řadu ta nejlepší část pro letošní maturanty, jelikož se touto částí tak nějak jako příjemně odmění. A myslím si, že už nechcou dále držet plné skleničky v ruce, ale chcou je do sebe prostě kopnout a poslat. V tom případě, přátelé, na zdraví a ať se vám ta maturita vyvede. Thank you.